A mrkneme na další oddělek, teď jsem ho zahnal dolů kouřem, ale čistím jenom ten papír od krmítka. Tady mám na kraju danou evidentně rámek s mezerníkama, asi z nějakého důvodu. Musím na to mrknout, z jakého. Je plný plodu. No. Opatrně vrátím. Co jsem neměl, tak jsem vrazil. Já začnu tady od té strany, ať si to celý posunu. Zásoby, no. Krásně zazásobeno až ke kraju, no. Tak to má být, takže asi to dám tady. Ten zásobní. A tady je nějaký problém. Tady máme matečníky a nouzový. Takže tady včelstvíčko asi necháme být. Tady zcela evidentně se něco nepovedlo. A máme tady nouzové matečníky. Tak to nebudeme ani prohlížet, necháme ho být. Tady se pravděpodobně matička buď nezvedla, anebo ji chcou z nějakého důvodu vyměnit. Tak je nebudu tady opravdu rušit, protože tak nějak buďme rádi, nebo jsou rád, že si to teda pořešijou. A teď už do toho nebudu nějak zasahovat. No, druhá polovina srpna, no, když se dobře rozploduje, uvidíme. Budu to muset pohlídat. Každopádně překvapilo mě to, měla tady být matka rozkladená už krásně a byla, vím z minula, že byla. A tady je vidět, že všelíčky vždycky překvapí. Problém se vždycky může objevit, ale tím, že jsem tady našel teďka nouzové matečníky, už uzavřený, tak včelstvo zase zavřu, nebudu ani prohlížet, co má dole a nemá. Z toho, co jsem viděl, tak má ještě nějaký uzavřený plot. Takže zcela evidentně se ta matka stihla asi rozklact, ale něco se stalo, protože narazili nouzové matečníky, takže o ně přišli. Takže nouzový podle toho, že jich bylo větší množství okolo plodu, jo. Kdyby to byla tichá výměna, tak je tam jeden třeba nebo dva. Každopádně tímto má prohlídka tohoto včelstvíčka končí. Dám jim tady příkrm. Zásoby tam měly, bylo vidět, že ten horní nástrojek je obsedlej. A vyčkám. Vyčkám, protože prostě teďka nic jiného nezbývá. Musím počkat, až jak se s tím porvou. Až se vylihne matka a až se oplodní, pokud se oplodní. Čili tady je riziko samozřejmě u toho včelstva, že se pořádně neoplodní a že to včelstvo do zimy nepůjde. Ale oni ty včely to dělávají na podzim dost často, když nejsou spokojeny nebo něco je špatně, tak ty matky prostě měníme i my včelaři dost často na podzim. Je půlka srpna, minulý rok si mě v tomto období včely vyrojili a ten roj přečkal bez problémů zimu. To znamená, že a postavil si úplně všecko sám, to znamená, že to, že jsem tady našel nouzové matečníky, není zas tak špatná nebo velká chyba, prostě se to stalo a uvidíme, říkám, prohlídnu, pak ukážu aj na videu. Teď prostě dostane, teď byly uzavřený, to znamená, že já hádám, že opravdu počkám cirka, no počítám, že jestli se vylíhne do 5 dnů, dejme tomu, prostě koncem srpna by měla být krásně rozkladená, to už by tam měl být vidět plot. Vzhledem k tomu, že už teď tam nějaký uzavřený plot je, ještě teda, tak si myslím, že to včelstvo ani moc nezeslábne, že tam bude jenom nějaká přestávka a na konci srpna uvidím, zda ho zruším, spojím s jinýma, nebo jestli půjde do zimy samo s novou matkou.